Protože život je o tom ho žít. On není o ničem jiným. Život je o životě. Život je o tom si ho prožít, zakusit, uvědomit si ho, poznat, jak to ovoce chutná, jak je šťavnatý. O tom je život. Život není o tom, abychom o něm jenom snili, abychom ho viděli za touhle obrazovkou. Život je tady. Život je v té hmotě. A proto jsem tenhle videokurs takhle stylizoval. Abych vás s tou hmotou aspoň trošku propojil. Abyste tam byli naplnění. Aby vás vyživovalo bydlení, vztah a vaše práce. Abyste neměli potřebu ulítávat do závislostí, do iluzorních projektů. Ale abyste našli v sobě odvahu ukázat životu svůj rozměr. Ukázat svůj potenciál. A aplikovat ho do života. Proto jsme každý jiný. Proto máme každý jiný puclíky. Abychom je potom spolu dali dohromady. A vytvořili jeden krásný, barevný a různorodý obraz, který je tvořený tou stejnou rukou. Tou jednou